Ahoj, já jsem Honza. Čau, já jsem Verča. Zdravím vás, jsme na Ještědu, 15 km nad mořem. Za náma ještě, tak to teda překvapivě. Můžete se podívat, je tady nádherný počasí. Právě jdeme na svůj poslední destinace, který můžete vidět ještě za náma, ještě. A Honza nám poví, co všechno probíhalo. Takže my jsme ráno vyjížděli v 6 ráno z Rakovníka, jeli jsme směr na Prahu a dále jsme pokračovali na Mladou Boleslav. A naše první zastávka byla v Českém ráji. Lanovku, pěkně, teda takhle. To už jsme chtěli takhle uzavřená, takže jsme chtěli tady tou jakoby sračkou. A jelikož jsem nikdy nejela takhle, tak jsem se teda bála jako dost, protože jsem do toho teda samozřejmě. Ale nakonec to teda bylo super, myslím, že zážitek to bylo. Úžasný zážitek, Verča nikdy ale nejela lanovkou, takže... Ano, ano. Teda jako zbíháme dolů a právě vám učíme úvod k tomu, že jsme jako bychom zažili a prožili. Přesně tak, teďka se vracíme právě z Ještědu v půl sedmé a pojedeme směr Rakovník. Ano, a už prostě doufáme, že usnem, padnem a prostě jako... Takže to je takové kratičké video a na co vám bude líbit a nám se líbil velice. Doufáme, ano. Že se podívne něco. Něco určitě brzy. Prázdniny nekončí, takže... Pro tak. Nás jsme teda vysokoškoláci, teda... Fakt? No asi jo teda. Tak jo, tak... tak my se s vámi loučíme z Ještědu, ahoj! Čau!